Takže čau a vítejte u dalšího videa. No a my tu dnes máme již pátý díl z naší série ze hry To Be The Secret Mind a dneska je to ještě speciální, protože to je vlastně druhý díl Vánoce s Gradinovem. Včera jste mohli vidět informačku, no a dnes v pátek jsem si teda připravil další do Tobyho, protože vím, že nám tam něco zbývá. No a pokud jste se koukali na minulý díl, ve kterém jsem vlastně mluvil o tom, že už to nejspíš bude ten pátý díl, bude poslední, protože nám tam chybí 13., 14. a 15. level, tak jsem zjistil, že ano, možná nám chybí tyto tři levely, ale možná jich je o trochu víc, ale vím, že to teďka bude hodně těžší. Takže pochybuji, že ten dnešní díl bude poslední, protože samozřejmě ještě bych měl teda si někde nachystat čas. Jenom počka. Tady si ještě vezmu tablet a abych věděl, kdybych to měl asi tak zhruba ukončit, aby to video zase nebylo extrémně dlouhý, jsou to kolem těch 15 minut akorát, aby jsme něco zahráli. Prostě nechci dělat půlhodinový video, takže když tak to rozdělíme a ještě může být další jedno či další dvě videa, podle toho, jak to bude těžké. Nicméně já nechám do skeců a my si jdeme zahrát. Jak vidíte, tak máme za sebou 50 smrtí a zachránili jsme necelou třetinu vesničanů, jak jsem říkal, 826. No a my se do toho pustíme. A nás teda čeká ten 13. level. A to pokud vím, tak jsme se někam propadli, ano, tady vidíme takový dřevěný výtah. A jsme tady někde v podzemí. No a teď to bude, si myslím, asi poměrně hodně zajímavé, protože absolutně nevím tak přesně, co budeme teďka dělat. No a to se teďka z něho dozvíme. Tak, zde máme nějakou páčku. A tadám, tu opět povolila most. Samozřejmě máme za sebou 12 levelů. Tak už trochu víme, co máme dělat, ale my tu máme teďka toho zmrda. A je tu opět přeskakování, nečekaně. Máme tu nějaké ohniště. Ale co tu je dál? Wow, máme tu nějaký zámek. A co je zatím? Jo, tady je něco a nejde to odsunout. A bude to chtět klíč, OK, je to jasný. Takže, jo, je to jasný, že jsem umřel. OK, já jenom udělám ještě myš. Je to jasný, takže tady máme zase ty bodliny a musíme najít klíč, takže to je celkem pochopitelné. Není něco tady dole? Ne, není. Já si to radši kontrolu, protože z těch našich zkušeností už prostě vím. Jo, super, máme klíč, ale ono to ještě pokračuje dál. Takže koukneme se, co nás čeká tady dál, protože určitě tady něco bude zajímavého. A já se chci podívat, nebo možná to by něco, co potřebujeme samozřejmě. Jo, tady ještě jsme museli tu páčku, protože ono by nám to možná bez té páčky ani tam vepředu nakonec nešlo. Aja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 j
modlili, máme i nahoře a my teda teď budeme hrát trošku s časem, protože my musíme rychle tam tu páčku vlastně zatáhnout a rychle se vrátit zpátky. Což bude celkem hodně psychosem, ale OK. Takže tady už víme, jak to skákat, OK. Musím to skákat asi trošku rychleji. Nejbrž se odtud asi potom jinak nikdy neposuneme. Ale už máme jistotu, že tady to bude prostě velký psycho. OK. A teď nám to začíná. Teď nám začíná boj s časem, dáme panové. Teď nám začíná boj s časem, hodně velký boj s časem a... Sakra! Na poslední bodlinu jsme se napíchli, což je prostě škoda, ale nedá se nic dělat, stalo se. A jo, tady nám to ještě nejde dolů. Aha, jasný, tady nám to jde dolů, dáme panové, teď to nestihneme, nemáme šanci to teď už stihnout, ale my musíme ho, no, i když možná malá šance by tady byla ještě, ale už není, my musíme rychle jít a jít pro tu páčku, protože ono už to jde pomalu dolů. Hnedka teďka vlastně jak už to tady přeskakuju, takže tady ten boj s časem je opravdu stěsněnej, na co nejpřesnější, to si ze mě děláte srandu. OK, zdechli jsme tu znova, což je prostě škoda, ale já věřím, aha, myslím tady, že tou páčkou to tam tady vepředu vlastně aktivováváme, aby ta nahoře ta stěna prostě šla. OK, já musím hlavně dát pozor na ten poslední skok. Na tom posledním skoku jsem vždycky teďka selhal. Jo, a teď jsem na něm neselhal, což je úplně super. Jo, a dostali jsme se tam, OK, to jsme zvládli. Což je úplně top. Ale pozor, zde máme ty bodliny, na které jsme se už jednou napichli. Takže na ty opatrně, no a teď dáme klíč. No, super. Aha,
OK. Nám tu teda chybí další, asi nejspíš další klíč, protože nám to tu opět červeně svítí a asi to něco bude chtět. A vpravo, vpravo je to všechno, takže já se vypadám na druhou stranu, tu jsem totiž, OK, to jsem zdechl. Tu další stranu jsem teda tolik neprozkoumával, takže asi předpokládám, že je něco tady. A ono tady něco je. A zde máme nějaký zvony. Jo, já musím rychle asi mezi ty zvony. Jo, takhle se to nemá dělat, dámy a pánové, OK. Takže zde máme další nějakou taktiku, mezi kterou já to budu muset asi zvládnout proběhnout. Jo, super. A zacházeli jsme přitom 9. vesničana, což je ještě víc super. Kurňa fix. OK, tady to by zase mělo přemýšlet. Tady prostě musíme to nějak projít postupně, aby jsme se dostali sem. A mezi tady tou chvíli já to budu muset proběhnout asi. Ne. Tady musím něco udělat, tady mě něco uniká a tady to budu muset prostě nějak úplně speciálně proběhnout, abych to zvládl prostě. Ne. Tady mám musím hnedka, až už se to vlastně posune a já budu tam muset. Tak já v tu chvíli musím prostě, jasný. To je podle mě to, co je tady úplně prostě jasný. Teď to vidíte, proběhlo. A teď je pro mě ta... Ne, ještě trošku jinak, ale jo, už jsem na dobré cestě, jak vyřešit tady tenhle hlavolám, což je opravdu tohle už je o něco, u čeho si prostě musíte víc zapřemýšlet, což mě baví, ale... No. A zase špatně, já tam dělám nějakou chybu v tom chození a docela mě to štve, kde já to špatně překračuji. Jo, tam by to možná i šlo proběhnout. Ne, tak zde to asi taky nejde. OK, takže tady asi těch zdechnutí zažijeme ještě hodně. No ale to nevadí. To vůbec nevadí, protože to je dobře. Sice video bude na víc části, že to prostě dneska to by ho ještě neukončíme, což si myslím, že není škoda. Pár fanoušků to má do série, což jsem rád, mě to baví, takže není co řešit. A teď hlavně už to nějak dořešit. Jak bych to měl asi teda udělat. Jo, teď jsem to, dámy a pánové, skočil úplně famózně. Teď se bojím, že tady něco bude. Ach jo, proč já se vždycky bojím právoplatně. Ale jo, aspoň jsme se už dostali. Jo, tady nám to jenom vyskakuje asi po nějakých časech. Jo, to jenom chvilku trvá, OK. Tak já si skočím pro klíč. Tady už naštěstí žádné bodliny nejsou. A jo, sakra. Já musím rychle, no já to tady musím rychle poskákat, jinak mě tady zase ty všechny zasrané hodliny rozpíchají. A já si, jo, klíč vlastně máme, to už vlastně nemusím to, a já jsem zase znovu zdechl, OK, teď jsem dvakrát zdechl zbytečně, ale nebudu to řešit, protože se teď musím vrátit zpátky, což bude jiný úkol, což bude mnohem zajímavější. Tak. Takže už chápu, kam se asi mám dostat. OK. Takže já to teď musím proběhnout zpátky. Což se mi teď nepovedlo. Tak, docházejí mi slova teďka, protože teď mám zásadní úkol a to dostat se zpátky. Tady nevím, jestli je nějaká mezera, mezi kterou bych si mohl stoupnout. Není, tady není mezera. Tady to prostě musím dát. Tady nic jiného nezbývá. Jasnička, tady to prostě je úplně natěsno. Sakra! Já musím rychle. Tady to bude proběhnout, když se musím dostat se zpátky do toho místa. Je mi to úplně, ale to absolutně mi to je jasné. Už tam chyběl opravdu jenom malý kousek teďka a byl bych v té slavné mezeře. Já tady fakt začnu úplně běžet co nejrychleji, to ne, abych se prostě do té zasrané mezery dostal. OK, tady budeme, že nám to prostě nevychází. Takhle to vezmu. Mm,
No, kdybych to možná přeskočil tady, jo, to je ještě nějaký dobrý nápad. Možná tam to nevychází, kvůli té dané věci. A možná já vím už i kvůli jaké. OK, teď jsem to zase posral. Teď se dostat zpátky, to je další zajímavý úkol. Dostat se zpět. Ach jo, kdybych tady věděl, jak to mám správně přeskočit, to by bylo super úplně. No a co kdybychom to udělali takhle? No, to se zase dostaneme na to stejné místo, jak jsme zkoušeli úplně ze začátku. Opět se tam nabodeme. Sakra, kdyby to šlo nějak rychle, kdyby to šlo fakt úplně nějak extrémně, úplně neskutečně rychle. Jo, a teď bych se tam možná dostal, kdybych neskočil ještě jednou. OK, zkusím to teda ještě jednou. Jo, máme to. Bylo to o rychlosti, dámy a pánové. Bylo to o rychlosti. O ničem jiným to nebylo. Takže jsme to zvládli, což je super. Hodně nám to, si se nám to chvíli trvalo, ale hlavní je výsledek. Co vy na to? Já si myslím, že určitě. Tak. Takže teď akorát musíme se dostat zase tam. A vrát tam tady tenhle klíč. Ne, doufám, že nezačnu zase tam. To by mě to... Uf, už jsem se lekl. OK. Máme zase do další čas tohle 13. prokletýho levelu. Nespadni. Wow. Obávám se, že v tomhle dílu nám přibude smrtí za tak 6-7 levelů, co jsme dokázali. Protože tady tahle jeskyň, to je teda hodně hard už. No, spíš nám hard byly tam ty kolébající se pichlavé zvony. Aspoň tak to mě, nevíc mi to teda tak tohle něco takového připomnělo. Nevím jak vám. Ale nechám to skecu. OK, to jsme se posunuli dál. Super, a doufám, že nás to posune do 14. levelu. OK, mám další loading a já houknu na čas. Ale jo, zkusíme ještě jeden level, dámy a pánové. Dneska nebudou tři, ale zkusím ještě udělat ten jeden level. A co bude tady tenhle, protože ve kterém mi určitě asi něco čeká a nemine. A koukneme se, co to bude. Takže zde musím vyskočit, zde znova vyskočím, nějaká páčka, letím celkem easy. A další vesnička, super. To bude 10. ne? Jo, je to 10. Jako co s tím teď, jako to mám nějak úplně přes jumpnout, nebo co? OK, dáme panové, máme tu další zajímavý hlavolam. Další zajímavý hlavolam, ve kterém asi nám bude chvíli trvat, co zde máme vlastně udělat. A vlukneme zde jestli něco není. No to prostě musíme říct v prvé řadě všechno tady ozkoušet. A jde to tady někde rozdupat? Nejde. Jo, kdybych věděl, jak to spadne, to by bylo super. Ale to já bohužel nevím. Tak. Teď bude další zajímavá otázka. Co vlastně teď? Já, co kdybych asi to tady nechal a potom skočil na to. Já taky možná. Já si takhle můžu vlastně nechat zkusit. A to by mě to mohlo taky nějak pomoct možná, ne? Nevím vůbec. Absolutně teď nevím, co teď. To úplně vyhání. Jo, už to chápu, jasný. Mám smysl. A ono mi to posune sem. To je prostě úplně super. OK, takže pochopil jsem princip, co jsme měli udělat tady. To jsem úplně z toho šťastný, že jsme to pochopili na jednu smrt pouze, což se cení. Tak, OK. Tady tu kulatou mrtku, jak já prostě nazvu, jsme dokázali ji odstranit, nebo dokázali jsme ji překonat. A teď co nás to bude čekat dál? A sakra, tady jsou další zvony. My se pořád nacházíme v jeskyni, akorát že už má takový oranžový odstín, ale je tu pořád ten zvon. Je tu pořád, tož prostě mě sere. Jo, a sere mě to teda hodně. OK. Takže co s tím zvonem? Jeden, druhý skok. Wow, to je o to hodně bolí. Jo, OK. Toto je psycho. To je hodně psycho. Tohle.
Tady nevím, co mluvit. Tady to je zajímavý, dámy a pánové. Tady přesto se musíme teď nějak dostat, to víme. Ale jak? To nevíme. Což je mnohem horší. No. OK, máme tu další zvon. Další nepěkný zvon. Ale on zrovna sjel dolů, když jsem to já potřeboval. To je prostě úplně shit. To je prostě úplně naprosto retardovaný. Jako Martin Rota prostě, ale ne, že není retardovaný, OK? Jako jeho čenom a naprosto retardovaný, abych přesně řekl. Ne, že Martin Rota retardovaný, to bych si nikdy nedovolil. Můj oblíbený youtuber. A... Co teď? Co teď řekněte mi, dámy a pánové? Co teď, sakra? Co mám... Jak se mám tady přes to dostat, protože tohle je prostě úplně extrémně psycho. A já vůbec nevím, co s tím. Což je ještě víc psycho. A... je to hajzl prostě. To není psycho, jenom tohle. Tohle už je prostě... Tohle už jsou levely, ve kterých už doopravdy... Je to těžký. A že to je těžký, to je prostě tady už hodně znát. A... Zajímá mě, jak tento level nám nakonec dopadne. Jestli teda nějak dopadne vůbec. Doufám, že jo. Já nevím, jestli si tady na tom... Na to zkusím asi teďka, no. Jestli skočím sem, tady si zkusím počkat, jestli mi to teda nesejme. Jo, tady mě to nesejmulo. Jasný. To je možná ten celý princip tohohle. Skočit sem. Teď mě to taky nesejme. A teď zase jít tam. Sakra! Jo, ale už jsme na stopě toho principu. Který je jasný. Skočit na první tady ten kus skály. A teď se posuneme o dva. OK. Jsme tady. A teď se budeme muset posunout o další kus. A sakra, proč já toho vždycky nezaskočím? To mě hodně štve, protože tady to vypadá, že tady těch bloků, které budou zajištět, různě se pod námi propadat a taky asi víc. Což se vůbec nedivím. Ale musím na to líp. A teďka se zase musím dostat přes dva. Takže šup, OK. Dostal jsem se přes dva, což je super. Teď mě to doufám neusekne palicu. Jo, ještě víc super. Ale teď už jsem nevěděl kam. Nebo mě nebude začínat od začátku, sakra. Wow, tak tady teda když umřete někde, tak to vás asi hodně naštve, protože zde musíte začít na všechny ty bloky od začátku a ono jich tu popravdě není málo, minimálně 10, no a to asi možná i víc. OK, zkusíme v klidu i při tom plnění spočítat, teď už jsme na třetím a vidím další 4, takže už je tu jasná sedmička. OK. Tak jsme zde. Aha, jo, já jsem už skočil prostě zase na ten špatný blok. OK. Takže, zde máme další místo, kde asi hodněkrát zase umřeme, ale už jsme na stopě aspoň tady. Tady už víme, že prostě tady musíte hodně to pohybovat, jinak to nejde. No a musíte taky více rozkakovat. A musíte teda být i více na... více u krajů, abyste se taky někam dostali a neskočili jste na špatné místo. Tak, zde si počkáme. A skočíme opět tady na tohle. No a teď nevím, jak dál. Jo, teď se musím dostat tady na ten. A ten to točí docela v klidu. Tam nás nemá naštěstí co seknout. No a mě zajímá, jak teďka tady na ten. Tady to je teda docela zajímavý teďka. Jo. Už to možná vím. Ne. Já si myslím, že tam musím rychle, protože tam mám vznikne ta malá mezera. Jo, kolik já tak zbytečně chyb ještě udělám, to by mě teda zajímalo. Ale už jsem jich udělal hodně dneska. Ale i když jsem teda vůbec nechtěl udělat samozřejmě. Tak. Teď skočím tady na to kamenné místo. A zde zase bude ten jump.
náš slavný. Aha, tak ty jsem ho nestihl, OK, teď jsem ho udělal asi moc pomalu, nebo jsem ho udělal trochu špatně. Ale po něm už vím, což je prostě zásadní. Och jo, proč já tady zbytečně umírám, to by mě teda opravdu zajímalo. A už těch smrti bude tolik, že to se budu opravdu divit. A doufám, že tady z toho prostě to video vyjde, protože tohle bude neskutečná směs a nevím, jak to všechno zestříhám, protože pár střihů tady určitě bude. A určitě to nebude nic pěkného, s tím počítejte. Protože to, co jsem tady už dneska udělal a hlavně posral, to je opravdu hodně. Jo, ne, já jsem spadl do té mezery. To si ze mě děláte srandu, to není normální. Když jsem spadl do té mezery. Takováhle dementní mezera, jsem do ní prostě musel spadnout. To prostě nešlo, abych na ní nespadnul, že to by bylo divný, kdybych na ní nespadnul. OK, takže další pokus, nevím, už aspoň tak 30. tohohle místa, této věci, prostě absolutní psycho. Tak. Teď se blížíme na naše oblíbené místo, ve kterém už jsme umřeli minimálně 8krát. Jenom v tomto místě teda. Ještě. Jo, takhle to dělá Spider-Man. Prostě se přilepí a potom se tam chvíli drží, rozmýšlí se, jestli se mu to povede nebo ne, a zjistí, že to posral a spadne dolů a zabije se. Prostě klasika, znáte to. Tak. Já si říkám, proč to hraju ještě, protože tento level, tohle místo mi dovedlo k naprostému šílenství. Úplně už úplně jsem magor. Absolutně magor tohle místo, protože tohle místo prostě vůbec nedávám, tohle místo znám úplně sere jak to re, ale mě to taky neskutečně sere, když se to sere. Toto je psycho, toto je neskutečný psycho a pomůžte mi z toho psycha nebo se z toho zvládnu. A já už to začínám doopravdy bázit, protože to, co tady dokáže se všechno posrat, to je neskutečné. Jo, super. Wow, já jsem se po dlouhé době dostal tady na to místo, což je taky úplně super. To si ze mě děláte srandu, že jsem tam nedoskočil. Fuck off. Už fakt srad na to, na všechno. Já se musím upinit. Před dalšími skoky. Už mám žízeň jak svině, ale prostě už se napít nepůjdu, protože tohle prostě chci nějak dodělat. A já to dám. Já prostě jenom musím v klidu. Nenervovat se. To je můj hlavní teďka problém. Že už se z toho nervuju. No a prostě udělám takovéhle chyby, jako například teď. A už to neumím ani mluvit. Tak. Tohle místo už mám na spaměť. Tohle je jako easy. Tohle je taky úplně easy. Tady si opět počkáme. A opět budeme naše milované místě. Které zase asi budeme se snažit neposrat. Jo, a neposrali jsme ho opět. Wow, super. Jedno, druhý, třetí. Wow, super. A jdeme na další. Jedno, druhý, třetí. A já to nestih. To si mě děláte už prdel, ne? Už doopravdy, už si ta hra ze mě dělá srandu, protože zase jsem to tam nezvládl a už jsem zase byl hodně daleko. Což je prostě úplně na hovna. A já to v tom místě zase nedám. To je prostě tak na hovno. A už je to tady sere úplně neskutečně. Wow, tohle si bude ve videu, tak to se budu divit, protože tohle je prostě místo, ze kterým nevím, jestli to je tím, že už je tak pozdě a nesnažím se, anebo prostě se snažím, ale prostě je to těžký, anebo nevím. Ale tohle místo, to si budu pamatovat asi hodně dlouho ještě, protože tady prostě to sedí. A ani ty zvony, které jsem měl předtím, byly tak nasrali, jak to sedí. Což se teda hodně divím. OK, teď nás čeká opět to naše zrádné místo, ve kterém se budeme muset snažit. Hop, jo, super, proskočil jsem to, nice. Jedno, druhý, a teď pořádně skočit. OK, zvládli jsme to. Já se tady ještě jednou počkám, protože nechci zdechnout. Jedno, druhý, třetí.
Jo, zvládnul jsem to. Už jsme u konce, dáme pane, už jsme u konce, už jsme u samotného konce. A tady si fakt musím počkat hodně asi. Jedno, druhý, třetí, pojď, jo, dámy a pánové, já to zvládnu, to je úplně neskutečný, já tady to místo zvládnu, já tady to neskutečně hrůstej zasraný místo zvládnu a bylo neskutečně těžký. A ono ještě pokračuje, to si mě děláte srandu, ne? Jako ono tady, tak, já jsem tak vedu asi měl málo, že? Já jsem tady asi skoro nic neudělal. A oni po mně chcou ještě pokračování tohohle levu, no, tak to jsou teda hodně velcí šupáci, vám řeknu. Nevím, jaký YouTuber to říká, ale vím, že jeho říká šupáci a tohle jsou doopravdy šupáci, protože tohle, co tady na mě připravili, to je moc. To je prostě moc. To prostě není vůbec normální. A není taky. Jo, a tady na tom ještě se asi budu muset počkat, že jinak mě tam zabije, OK. Tak, a zde zkusím, a tady, pokusím se tady přežít. A nyní nám neslibuji, protože to musí spadnout asi. Mhm. Tak, to je fakt úplně super. Zase další úplně skurvené místo. Na kterém zase budu muset použít něco, podle čeho to asi musím jít. Podle čeho by to mělo být teda, ale jak si mě to nevychází, ale už možná vím jak, já si stoupnu úplně na kraj, ale tak by mi to mohlo být možná, když si stoupnu úplně na ten největší kraj. Jo, a taky mi to vyšlo, takže úplně super. A já to musím, asi za mě děláte srandu, já mi to tady nevyšlo. OK, ale tam už vidím, myslím, cíl, tam už by to mohl být jasný cíl, doufám teda. OK. Úplně psycho. Ale už to je, jo, tohle půjde. Tady už těch smrti nebude moc, tady je to jenom o té rychlosti a zapamatovat si, kdy to jak spadne. Třeba tady, že prostě musíte počkat na boku, až to spadne. No vidíte, a teďka nám to dokonce ani nespadlo, což je úplně super. Což se aj divím, že nám to vlastně nespadlo. OK, teď jsme to dokonce zvládli i přeskočit, což je zase ví, což je vlastně super. OK, tak tady jsme to nezvládli, dobře, no super, tady jsme to nezvládli. Ale jsme zase o kousek v tomhle ledu dál, což se cení určitě. Tak já si na ten trs trošku. Aha, OK, tak ten trs asi nechám dřív spadnout. Jinak nás to tam opět zabije, to bych opět asi určitě nechtěl. Tak. Tak spadni. OK, spadlo, toto jsem rád. Teď tam je teda místo, ve kterém by mě zajímalo, co mám udělat. Já už to chápu, vy musíte se dolů, protože vy se tam přes to místo prostě nedostanete. To je jasný tady. Dívejte, tudy musíte jít. Já jsem si toho místa hnedka všiml, že to bude asi trošku jinak. A je to taky pravda. Což jsem rád, že jsem na to přišel rychle a netrvalo mi to nějak extrémně dlouho. OK, my se vysuneme. My se tu vsuneme. Vysuneme nahoru, no a tím dokončujeme náš 14. level. Konečně, prostě konečně. Protože tohle bylo úplně psycho. A zde nás bude čekat 15. level, který byl asi určitě opět zajímavý. Já tu jenom ze strany proběhnu a kouknu se, co nás tu bude příště čekat v dalším videu. A bude to opět další psycho, ale to psycho už si nechám a jdu se podívat, kolik nám přibylo smrti, protože těch smrti nám určitě přibylo, bylo jich 50, teď jich bude minimálně 150, si myslím. 126krát jsme umřeli, 136krát, no za jednu hru. A posunuli jsme se o 2 levely. A už nám máme před sebou poslední 15. Ne, ještě by asi 16. OK. Ale no, tak to je teda hodně slušný, že jsme to takhle posrali. No nicméně, to by bylo toto video všechno. Doufám, že se vám dnešní zestříhané dlouhé video s dvoumi těžkými levely líbilo. Pokud ano, zanechte like, dejte odběr, napište mi komentář. To the world.